Už jsou z jeho západu. Tam jsem slyšel. Jo, zrovna to střelenou. Mám viděl posledovat. Už je blízko. Přímo tvoje dveře, možná nebo ty druhé vrata dole, vpravo. Jeden. Je tam. Pojď, už. Co? Aha, je. Vyřešeno. Tam. Vpravo, tier 1, nějaké šedy. To se nás viděli, že? Jo. Když ty mouchy, to nám museli dolet až tady. Vevnitř. Ne, a jsem pedeli. Máte na mouš, ne? Hit. Ženská tam byla také, mám pocit ještě. Díky. Máme oheň. To bylo jako. Za rohem. Tam. Já jsem slyšel tvoje malečka. Protože tam hajka na někoho letěla, to bylo na tebe. To první asi jo. To co doletělo na tebe. Tam je. Teď slob, ok. Jsem chtěl střelit a pingnout a dostala hetku. Uhasím tady toho. Doufám, že byli spolu, no? Jsi přibyla z trošku nečekaného směru. Nazvím ještě jednu, najdu na ty schody, kde seš, před tebe. Okay. Nic. Granáta. Tady není, tam jsem já už, vidíš. Venku, vedle mě venku. Přímo na ochozech. Leží tam mrtvola někde? Na těch schodech?
barakem ren. Hit. Beastmaster. Za barakem. Vevnitř. Hit, vevnitř. Jedna je venku, mám pocit. Jo, jedna je venku úplně. Pojď pusnout toho, co je tady u nás. Jeden je úplně vzadu venku. Mezi náma. Vevnitř. Aha, tak nic. Měl jsem nos, je mrtvý. Není mrtvý. Teď je mrtvý. Dobrá kamenka. What the fuck, odchoď. Vevnitř. Hit. Třeby. Dead. Dvě tečky, 90 a to bylo moje poslední vteřiny, takže si vezmu. No, ještě dva náboje nebo tři. Už jsou blízko. Na městě? Jo. Jo. Na střeše, vlava. Hit, dead jedna. Ze střechy skočil, jde k ní. Pojď, pušnout. Jo, dobře. Za. A nebo vevnitř. Nic. 165, 180. Pojď. Ne, kde je sakra doprava? Baro. Beru mozin. Dead. Byl docela dobrý mozin. Kdo byl sundal to? Na schodech tam byl sto. Vráze. Čisto. Schoj se. Střelíme hnedka. Chci se vlačit. Karnička není. Tady byla jedna. Ježiš, ještě další. What the fuck, kde jsou ty vole? Nehybej se, kurva. No, štěstí trošku. No, byla hypka na stranu úvodu někde. Jo, běží ke mně. Nechávám to. Co? Vedle mě. Hm.
Nemůžu. Až vidím, vidím. Hit. Na zem nejdu. Ne. Neuvěřitelný. O, oh, jsem tě pěkně tapnul, ty vole. Bylo revolverem na večer. Jen chvílem, ale to je... Za odměnu od toho prvního, co jsem zase tapnul já do hlavy skrz plot někde.